Jak rychle poznám, které dvě stupnice jsou spolu příbuzné? Řekli jsme si, že molová stupnice začíná na šestém tónu stupnice durové. Takže znám-li durovou stupnici a chci zjistit, která molová je s ní příbuzná, stačí si na prstech spočítat, který tón je ten šestý. Například znám stupnici C dur a nevím, která molová stupnice je s ní příbuzná. Šestý tón od C je A. Tedy A mol je příbuzná stupnice se stupnicí C dur. Funguje to ale i obráceně. Od stupnice molové ke stupnici durové. Znám stupnici E mol a nevím, která durová je s ní příbuzná. Víme, že E je šestý tón té durové stupnice. Stačí tedy napočítat šest tónů zpátky dolů. Šestý tón od E dolů je G. Tedy G dur je příbuzná stupnice se stupnicí E mol. Ale nejjednodušší způsob, jak si zapamatovat, která durová stupnice je s kterou molovou stupnicí příbuzná, je naučit se to jednoduše naspaměť.